Vasil, šup ho tam. Kde? Vy se tu berete? Najděte si volné místo, prosím, Vasile. Kdo to je? Snad ne Vasil. Vasil. To není vtipné. Vasila by měli už za ty postní příchody vyhodit. Myslíš tohohle Vasila? Jo, tohle. Mistře, shodli jsme se, že bychom měli už Vasila vyhodit. Ty bonzáku spíčenej. Klaune nedomrdanej. Pane, on si začal, já jsem se jen nechal vyhecovat, vy jste to viděl. Tak to teda hovno! Ticho, kreténi! Šéf chce mluvit! Kde mám žížalku? Myslím, že jsem tu svině našel. Chcete vyjednávat? Ty, nula mezi nulami. Chceš vyjednávat se mnou? Seš posranej až za ušima. Pane, skvěle jste mu to natřel. Sdílíme stejné názory, stejné myšlenky. Zažili jsme toho spolu až hamba. Mimochodem, ty jeho hovna cítím až sem. Vasil se podlejzá, ale cítím to taky. Nic necítím. Nemáš nos? Do skřetí prdele, kdo to řekl? To jsem byl já a já jsem nechtěl veličenstvo. To nebylo z tvé hlavy. Někdo tě navedl. Cítím tu magii. Kdo to byl? Vy nicotné nuly. Vy hovna. Myslíte si, že jste snad něco víc než já? Jste jako čich v mém nosu. Jste úplně zbyteční. Úplně. Vasil, ten nemusí chodit do školy. Protože ten už přece všechny kouzla umí. Smějete se mi, že vypadám jako americká zásuvka. Hajzlové.